Zdar pozemšťani, tady je Jerin a já vás vítám u hry Prison Architect. A tenhle ten save je z livestreamu, akorát že trošičku jsem na tom zamakal, protože jsem já jsem to natáčel teda, se musím přiznat, ale pak jsem zjistil, že jsem toho neměl zvuk, takže já jsem to smáznul, no, ono by to bylo takový blbý, kdyby tam nebyl zvuk u toho a, no nevím, možná, že někdo mi bude to odporovat, ale mně by to nepřišlo moc takový správný, takže bohužel nebudeme pokračovat tam, kde jsme skončili v livestreamu, ale trošičku posunutý, no. Já nevím, co jsem všechno tady udělal, jestli tam byla i tahleta léčebna, nebo ne. Ale je to, už to vězení mám docela velký a je, prosperuje. To s tím se musím vychválit, že prosperuje teda. A tady to, tady já to mám připravený, že si tady postavím další barák. Takhle nějak. A to bude takový všeho chuť barák. To může být úplně všechno, potom už nadspaný, takže... Počkat, dáme tam někam dveře, ono když tak je můžeme pak někde přestavět. No, a když si tak na tohle kouknete, tak všude by měl být aspoň dvojitý plot. Což jsem na to docela pyšný, i když tady ne, protože tady jsem to tunil úplně naposled, takže tady není úplně maximální ochrana zaručená, ale já to vězení stejně chci tady ještě rozšiřovat trošičku, takže... Takže tak. No, mám ještě nějaký prachy, takže mě tak napadá, že bych tohleto mohl rozšířit doleva už. Takže já si tady vemu klonování. Jo, akorát tady jsem to trošku nevychytal s těma... A tak... Jsem to nevychytal s těma oknama. To mi nevyšlo teda. Co tady blokuje? Čím je to blokovaný? Kurňa. Počkat, klonovat. Jo, on tam musí být varách totiž postavený, jasně. No dobře, tak teďka se musím rozhodnout. Jestli to bude úplně novej barák. Ušetřil bych s tím docela místo. A tohle to stojí kolik to rozšířit? 45 tisíc, no tak to není... No je to hodně docela. No ale já zase dostanu nějaký granty na to, tak... Čistě teoreticky, počkat, tohle to je teda 13, takže když sem dáme dva... Tady jsem dal dokonce 3, jo. Raz, dva, 3. No tak... Ono to zas tolik snad nezabere toho místa. A když bych to udělal i tady jeden... Jeden, dva, 3... No tak... Když tak tady můžu dodělat ještě nějaký barák, kde budou další sprchy a co já vím všechno. Aby museli přebíhat zase sem a co pak? Jo, tady jsem vlastně chtěl udělat druhý sprchy. A počkat, jak já to tady mám vymyšlený. Tohle to chci zrušit všechno. Tohle to. Taky. Tohle to odendejte, to tady nepotřebujeme. Počkat, já jsem chtěl sundat tyhle ty hlavice, ale... No to je jedno, máme tady ještě spoustu věcí na práci, takže tohle to teďka řešit úplně nebudem. Tady mě tak napadá... Počkat, tady máme kameru, která nefachá. A já jo. Tak uvidíme, kolik to máš. Aha, tak to jsem nechtěl. Ti to odpojit všechno, borče. Já jsem mu vyčistil připojení, takže jsem to úplně zrušil. Takže to nebylo úplně dobrý. Jinak mám tady 3 tyhle ty chlápky, protože...
Protože jeden prostě nezvládá všechno. Musí jich být na to víc, nebo oni pak přepínali, já nebylo to úplně takový 100%. Ale tady mám dokonce kameru i ve sprše, jo. Takže jo, a tadyhle dáme si další kameru, kde pak to máme, tady máme kameru. Takže dáme kameru sem a dáme kam. Co? Proč tam? Jo, dáme kameru sem, jo, oni jsou tam tyhle ty sedátka. Tak abych věděl, co se tu děje a neděje a co já vím všechno, co to, no to je to. Tak, co sem dáme? Dáme sem tyhle ty dveře. Tak a skopírujeme tam potom tohleto, aby to bylo stejný. Jinak, proč jsem tady udělal větší cely? No je to z toho důvodu, že oni si potom stěžují, že nemají tak velký cely, protože oni jsou na různý úrovni. A když to tady někam tady, jo. Tak některý prostě, tyhle ty malé cely nemají skoro žádnou úroveň a je to pro ty největší grázly a tyhle ty jsou prostě takový akorát takový normální, no. Oni by se dali udělat ještě větší, ale to možná někdy někde udělám nějaký strašně nabušený cely a tam budou fakt moc být jenom ty nejhodnější a nejkrásnější a co já vím všechno. Budou se muset hlavně líbit našem strážným. Tak. No a teďka mě napadá, že já jsem možná udělal chybu. Protože. No, tak tady asi udělám tunel. A bude tady vchod do kantýny. Takže. Nejdřív, úplně ze všeho nejdřív. To tady zaděláme fenskama, takhle. Potom druhá věc. Dáme sem dveře. Asi normální, to stačí normální. Tak. Oni mi už tady dokonce i pracují vězni, jo. Normálně já jsem nějaký vycvičil a oni už i pracují, takže oni jsou teďka některý takový hodný. Tak a tady bude teda druhá jídelna, asi bych to tak viděl. A taky tady budou. Taky tady budou ty. Prostě učebny. Takže já nevím, jak se to tady rozvrhnu, ale podle mě by tam mělo být nějakých 20 těch lavic. Já si to takhle otevřu celý, kde pak to máme ty lavice. Tady. Tady to máme. Tak jim dáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Au. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. No, to jde naboucháme. Tak, teďka tam dáme stůl. Tak. A dáme tam židel. Kde máme židel? Kde židel? Kurňa. Tady je židel. Tak. A tohle to bude teda jedna místnost. Tak, já jsem. Jo, takhle to dáme. Tady dáme už zeď. A tuhle tu učebnu pak nakopírujeme vejš. No a vezmeme tady dveře. Takhle dáme sem. A já nevím, jak to přesně vyjde, ale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No tak to tady moc místa nezbyde. Jsem přemýšlel, že bych sem dal ještě i dílny. Což jak na to tak koukám, se mi asi nepovede. To asi sem už nenacpem. Leda, že bych je nacpal sem. To by asi šlo. Jo, takže je, co se tu kdy dělo? Je, tady nemáme elektřinu k našemu tomu detektoru. Tak to se musíme nacpat. Elektřinu takhle, to natáhneme, takhle je dobrý. A počkat, jak je na to můj generátor? No, má ještě dvě čárky, no to.
To není moc dobrý. Tadyhle to bude muset celý připojit zase. Kle. No, to bude zátěž zas. Tadyhle to... To je, já teď budu muset dát generátor. Že tohleto neutáhnem. No, dobrý, takže já bych to viděl tak, že to tady trošičku vybouráme. Kde to máme? Tohleto... Takhle. Tak, tuhletu... Místnost tady nakopírujeme, kde to máme. Klon. Tak. Tak, tady máme další místnostku. Tak a tady bude... Generátor. A my ho potřebujeme 5x5. 1, 2, 3, 4, 5. A tady to bude blbý. No, no to je jedno. Tohle to rozšíříme. No. 7x7 to znamená 5x5. Takže tady uprostřed bude generátor silového pole. Nedělám si prdel, budem tam mít normálně elektřinu. Ale my budeme totiž muset tady napájet někde, tady budou dílny, takže ty budeme muset napájet a ono to zžere docela hodně elektřiny, takže já asi odpojím i tu kuchyň. No, nebo ještě líp, já sem dám... do prčic. Tady je totiž... debilně ta trubka daná. Sakra. Takže jak já to... No. Tady můžem dát... vypínač. No a tady vypínač dát nemůžu nikde, protože tam blbě ta trubka. Takže... my dáme trubku sem. Ou, oh, kdo se... Tady se chtěl někdo prokopat. No to si snad děláš prdel, ne? Tak seš kretén. Bavíme se všech tunelů, co pak tady? Jo, tohle to necháme otevřený. Aby se sem mohli dostat. Tak. Proč to... Ty, otevřte se dveře. Jo, dobrý, to já už jsem se že to nějak nefunguje, já jsem to měl stopit. No nic, vezmeme kloňování. Takhle. Tak a naklonujeme to pěkně sem. A sem. Tady už to necháme volný, tam totiž... Kurňa! Do prdele. Sakra. Tak. Tohle se mi nějak úplně nepodařilo, takže klon. Čekat, tak to naklonujeme takhle. Tak, i s tím blokem. Jo, dobrý, a tadyhle, tady to klonovat už nebudeme, na to prdíme. S tím se srát nehodlám. Ty, ale ten kopal teda mrtě daleko. Ten se teda činil borec. No, tak to dáme prohledat všechno. Všechno prohledáme. Všechny problémový... Co se tady děje? Co se tady děje? Kurňa. A kde mám? Aha. Tohle to je totiž ten safe. Já jsem to totiž měl ještě trošku líp rozpracovaný a já jsem tady měl i tyhle ty nabušený borce. Hráči hnusný.
Ty jo. Všechny je. Dostaňte. Ty jo, já už nemám. Já už nemám strážný. No to je. Dobře, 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 počkej. Tak to zpomalíme a... Tak, a přijeďte, prosím vás. Open. Dostaňte je všechny. Všechny čuriny zmlaťte. Už je to v pohodě? Pojďte sem. Kde je zbytek? Jo, tady jste. No teda, co se to tady zase dělo? Tohle bylo teda brutál, takže všechno prohledejte. Pojďte sem, policajti, musíte tady. Hlavně sem, pojďte tady, tady to bude problém. To nemůžete nějak jako tady pobíhat sami. Třináct mrtvých dneska. No teda. Tohle byla brutální vzpoura. Tak bude muset se zbavit všech těch tunelů, co tady jsou. Tohle to všechno hlavně opravit. No tohle. Co to je za šílence tam? Počkej, kde jsou? Hej, borci, pojďte sem. Postarejte se o tohle čurina. Dostaň ho. Ne, nemusíme to tak... Dělej, dostaň ho. Tyhle, policajte. Tak počkat, nějaký... Nějaký z těchto poldů pošlem sem. Aby se tu už nic nedělo takovýhleho zlovolného. Tak. Mě by ty moji policajti se hlavně měli, by si měli dojít hlavně sem. Tak, jak to tady vypadá? A možná mě tak napadá, že bych mohl zavolat nějaký takovýhle. Pojďte sem pomoct. Počkej, kde jsou? Pojďte sem, tady budete pomáhat. Možná. Tohle bylo teda hnusný. Co se tady stalo? Tyjo, kladivo tady našli dokonce. Doktora.
Oh, hnus, a dokonce takových klíčů našli, ty jo. No, to je fakt brutál. Mám ještě nějaký. Jo, tyhle ty makaj, to je dobrý. Patroly. Sem nacpem taky jednu patrolu, aby jim tady odemykala. Tak, snad je to už, no ještě počkáme, než skončíme tu prohlídku tady. Tak, a můžem je ženy poslat zase domů. No tohle to jsem snad ještě nezažil, takovouhle spouru. Tohle bylo teda, to vůbec nebylo pěkný. No, já si tady musím vybudovat hlavně místnost, kde budou moct být ty ozbrojený stráže. Takže to si sem dáme takhle. Tak. Tohle sem dáme, kolik jich potřebujeme. Tak. 4 možná. Tohle sem nacpem taky. Tak a ještě nějaký stůl tady potřebujeme nacpat. Tak. Tohle tady všechno bude. Pak tady uděláme kennel, nebo jak se to jmenuje. Kde pak to máme, to pro pejsky pěkně. Tady. Tak tady budeme mít pejsky pěkně. Bude to uzavřená místnost. Ne, počkat. Tak, dáme tam dveře. A budou tam tak. Jo, tohle to tam bude naházený, aby jsme mohli mít i psovody. Tak, dobrý. No, tady doděláme zeď. Tady taky. Tady už doděláme fensku. Tak, až to doděláme, tak sem pak dáme normální zeď. No. No, mám 5700, takže asi už. Hej, co tady dělá tenhle ten blbeček? Tak, ty půjdeš na samotku pěkně. No, vy jste tady taky pěkně na samotce. Tak. Když tu, tenhle barák bych vlastně mohl ještě rozšířit. No, to je jedno. Juknem se, co tady máme. Logistik. Jo, takže na jíst chodí všichni sem. Jo. Dobrý. No. Distribuce tady, no to je jedno, room quality, na to teďka nebudu brát ohled. A budeme tady muset udělat někde práčovnu. Co se tady děje? No tohle, ty všichni jsou v poutech tady. Takže tohle můžeme vypustit. Tohle to asi už můžu nechat. Tak někoho připojíme sem tady k těm kamerám. Tak. A kamery jedou, takže už víme, co se tady děje či neděje. Ty, tenhle ten kretus vyplavil záchod. Ale dveře mi rozbil. No to jo, to mě nepotěšilo. Hele, nemůžete sem dát už tu zeď třeba? Tady prdíte s blokem, který ještě ani jako nebudem používat. Tak tady musí být elektřina všude. Tady budeme muset dotáhnout vodu zás. Tak. A tak.
Tyhle ty blbeci se snad můžou sprchovat tady a nemusí jít, nemusí chodit sem. Jo, tady jsem to chtěl dodělat, že tady bude další sprcha v podstatě. Tak, dáme tam dveře. Tady máme ty hlavy. Sprchovací. Showerhead. Tady to je. Tak, tak, tak. A nastavíme to. Kde to je? A kde jsou sprchy? Kde jsou sprchy? Sprchy? Tady. Tady máme sprchu. Máme tohle nastavení jako sprchu? Jo, máme. Ne, tak ne, dobře, bude to jen celá. Tak. Mrtvé, jo. My už těch vězňů tady moc nemáme. Ach jo, všude máme mrtvoly. Kolik máme lékařů vůbec? Dva doktory. Tak. A vás dva. Vy budete chodit tady. A možná tady. V jídelně, tam to vždycky bývá problém. No, vždycky někdo má nějaký problémek a chce utíct, nebo já nevím, co furt chtějí. Jako, co si o toho slibujou. I když nějakými už taky utekli. A nebylo to moc dobrý. Tak, my to... Potom, když si někdy vydělám nějaký další prachy, počkat, jaký já mám granty? Mám nějaký grant vůbec? Jo, long term. Na 100, no, to ještě bude chvíli trvat. Tohle to trvá dlouho. Ale je to zase za 55 tisíc a já bych jako... Já bych třeba peníze teďka. Co je tohleto? To je blbý. Na tomhle se dá vydělat. Protože mi stačí už jenom koupit... Jo, a musíme je nastavit jako patrolu, takže vás dám pejsci, třeba, já nevím, kam bych vás mohl dát, třeba sem, a sem, a máme prachy, takže vybereme další grant, kde pak máme granty. Co mi chybí? Jo, tasery musím. Tasery, tohle. Super. To se mi hodí. Takže tasery. Co? Takže kolik musím mít těch zaměstnanců tady? No, já jich mám fakt málo. Dobrý, to jsme splnili. A body armor. Jo, to taky pak dáme. No a budeme mít další prachy z toho, takže tohle to se hodí. Já možná zaplatím si ještě nějaký další doktory. Protože oni jsou fakt potřeba. Tady mám takových mrtvol. Kurňa. Jsem nechtěl mít tolik mrtvých strážných. Tak. Jak to tady vypadá? Tady se něco našlo. Počkat, prohlídnem tuhletu. Co tady skrývaj. Ty kontroly furt musí být, protože jinak... Jinak to bude blbý. Jo, tady to vypadá jak? S tím, jo, to se mi povedlo, takže... Tady to odbouráme pěkně.
nám to půjde takovou oklikou a dáme tam ten vypínač ty elektřiny. Pak sem dáme nový generátor. Tak dáme sem zeď. Takhle. Generátor máme tadyhle, myslím. Tady. A nacpem tam nějaký kapacitátory rovnou. A rovnou to asi připojíme i na elektřinu. Tak. Cigarety se tam našly, no teda. Co mi tam všechno nenajdem. A co bych mohl tady ještě teda udělat? No tak tady se asi nebudu už srát s tím workshopem, nebo co to má být, to tady na to udělám special místnost takhle. Ale cože to mám? Jo, tohle to už za chvíli bude mít, za to jsem nevím těch 20 litrů. Jo, tady bych měl rozšířit tuhle kuchyň. Takže já jsem nacpu nějaký nový super věcičky. Tak. Dáme sem nějaký ty sporáky. Dáme sem i tohleto. Kam to dáme? Tyjo, tady máme ty kamery. Přes ty kamery se tam blbě dostává, no. A tohle jsem teda taky nerozložil úplně dobře, jsem tady nešetřil moc místem. Ale tak to nám ještě takhle z boku. Wow. Tak jsme přišli o elektřinu. Nebo počkat. To je asi tím, že jsem to tam připojil, takže tohle napojíme. Tady je to, tam je to vypojený, super, takže tak. Tak a máme úplně jiný objekt tady. Takže super. A teďka to tady budu muset připojit ještě všechno k elektřině, ale to už je jen takovej prd, nic, tak a ještě tam dáme trubku takhle pod to nějako chytře. Tak a budeme to mít. No já si myslím, že pro tohle video by to snad mohlo být vše. Já doufám, že se vám video líbilo, že dáte nějaký like, odběr nebo koment a že se uvidíme u dalšího dílu. Tak zatím čus.